fosilní historie pivovaru se váže až k roku 1540, kdy byly první písemné zmínky o prodeji pivovaru. V roce 1711 byl přelomové datum, kdy pivovar byl koupen rodem Schwarzenbergů a od této doby začala postupně zrůstat jeho sláva. Jako velmi důležité datum byl rok 1910-1911, co se týče objemu prodeje piva, protože se zde prodalo 144 tisíc hektolitrů piva, což na tehdejší dobu byl obrovský objem. V té době měl pivovar filiálky po celém světě. V našem pivovaru by se dalo říct, že opravdu vyrábí klasickou technologií, to znamená původní tradiční českou technologií. Výroba sladu probíhá na sladovně stejným způsobem, jako probíhala právě na konci 19. století. V této technologii jsme prakticky vůbec nic nezměnili. Varna je klasická varna z 20. let 20. století. Je renovovaná samozřejmě, ale principy té technologie jsou stále stejné. Asi jedním z nejdůležitějších prvků pro kvalitu našeho piva je to, že používáme stále otevřené kvašení ve velkých kádích. Slad používáme z vlastní sladovny, to znamená humnový slad, a důležitá je i voda. Voda je z vlastních vrtů, která je pravděpodobně asi tak 10 000 let stará. Je to podle rozborů voda zcela nedotčená zemědělskou činností.